je moc daleko. Já vás má země vítr teď. Ahoj. Eli, jako tam se konce. Dobrý den. Čau, čau. Máte nějaký prašu rozpůl? Ne, jsme v Klášterci na to. Jakulko, nechcete mě pustit sednout? Proboč to. Ani ne, jo. Tak jo, zase, ahoj, já vyřídím, ahoj. Dneska Federico Lásie fanta. Ať mám tu svou práci. Tady ještě místo. Já se sednu tam. Taky nám je to nejvíc práci. My jsme dva. Ne, takhle ne.
tam sedí, jo? Jo, jo, to... Ale skončíš na to, už kafé, to skačko a... Máme zpočátek už konat krvě, všichni. Tak musím se kačko taky skončit. Na bok, kačko, na bok, ale... Mám míru na sebe, nevědím. Chceš dostat do dešky, ne? A je, jo, tak to fala, tak to se... Pokud se... Pokud se... Pokud se... Pokud se... Vada! Mocno!
Sajde, rito, rito. Výborně, pomezni. Máváš! Výborně, pomezni. Co máváte vlastně, pardon? Dvěkrát viděl pořádný snímek, jak to byl. Ale to je to, co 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 je to
Ah!
podlovníku! Pojďte, pojďte! Konečně se zočkal! Konečně! Ale chce to víc pohybit, jsem koukal pomalý je to. Zapeš pod top na hřišti po trávě. Pojď do vápna! Máte volný. Ježíš, pojď tam někdo, ale. Zbíháš, Míšo, Thank you.
Co tady děláš, Vendelíne? Natáčím. Čau. Čau. Ty vole, ty se dáš na sport ještě. No, na fotbal. Si točíš pro sebe, viď? Když večer si půjčíš. Platí dobře aspoň. Kecal do toho. Je mladý okřel. Co? Je mladý okřel. Mladý ho? No. Co dělá? Není mu dobře doma. Já vím, ale tohle, co našel, takhle. Co našel? No ale zpátky cukněte! Nemáte to pobraný! Ještě je to nepřenes. Po fotbale si budete na pivě. Krásný. Dobře, to bylo pěkný. Dobře. Je to mladý, jo, Matáši. Co? Fotbalej s vás. To musí být pořízený zázor. Já vím, já vím. A ne, kdo mu to sehnal? Svára. Jo. A kam šel? Do školy? Ne, není mu dobře, víš? Ne, ale to je tady, co jsi se měl. Komu to by? Co? Komu to? Programátor CNC, mechanik, seřizovat. Jo. Kde? Komu to by? Já vím, ale co to je jako za... Co za školu? Pražská. Co? Na Pražská? Ty vole. Pondělí den. Co uvidíme? Já vím, ale je to 11 domů. Nevadí. Nevadí,
ty vole prdě. Vítá stána Brankoviča, že modrej, co to má, váš?
Ty vole, výborně. Si děláš prděl, to není sranda. Výborně, pane rozhodčí, výborně. Jeden domácí, výborně. Ty jsi sejčák. Teda si budu pamatovat. Ale domácí je protestu, jediný ty vole. On moc dobře to vědí. Tohle to se zvolá. Kdyby obsahy vyšel stán na branku čáře modrý. Je to tak? Domácí. Domácí, on nejkej, že to je pravda. Jak to vypadá u kamera, no, jak jste to viděl? Zahoď vole, běž na booster radši, ty Antare. Každý generál, ty booster. Tady domácí vole, ty to kejvů sami, ty chytrej. Jest to není pravda. To nevidíš vole modrýho v rankový čáře, vole jedinej vole na place. Domáci to přiznali, že jste jim pomohli, vole. Neříkej, že ne, ty, chytrej. Konečně to jednou udělat, tyhle tašky. Jdu to ustát, pane rozhodčí. Mám hlatek, jo, to zamávil, ty. Úplně vole. Rouda. Rouda, ale to nechce tečoval. Tečoval to bek, ten stopper, já jsem děl se stopkoval. Ten chci, já zamej to mačo. Dobře, kluci, ale hezky. První balón, kdy Lukáš si dovolil jenom jednu. Já tvrdím, že to nekup, že to je kup, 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 že to je k
Čekáme, co tady na ty šuliny ještě je. Skiveno! Tak jdu tady na tady. Prtvola, on je dal přihrávku.
Udělá, že jsi někam a kupne ty vole. To já nevím, kdo je ve středu. Vítě se pota. Tak celý život hrál, ale ze strany to není pro zvaje. Celou šloubu. No, to je tam. Uši v kraji hrál ve středu. Ty si tak chytí. Krásně. Já už to povídal, že jo.